představ si, že ty budeš mluvit furt, tak to mě mrtne, ty vole. Tak řekni něco. Jmenuji se Jolanda. Sadili jsme z vesnici do vesnici. Jsi nějaká ruda, vole. Počkej. Ty banga, ty káty. Jak dobrý. Já jsem skoro nic nemám, ty vole. Musíme. Ty to neparovat. Šbau, la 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 la. Na dlouhý běžky. Šbau, la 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 la. Musíme si jít pro další balónky. Já, už jdeme. Už to nefará, ne? Já už dýchá, ty vole. Co mám ještě říct, počkej. Vy máte dobrý, nemáte nic. Jak to sví vždycky potom, ty vole. Přijede. Hej, robalé, pučela. To je dementní, ty vole. Zabavara, co zpěla. Babara si triej. To je dementní. Tak já nevím, co ještě. To je debilní. Jdeme pryč. Jsi taky? A děcka dělá páru. Co? Třeba mě bolí hlava doma z toho. Jaj bože, už teď ti žehnám. Ty finance, co on naházil do toho stroju. To není normální. Do toho robota. Helium, helium, helium. Dej to něco. Tady si svoji vlastní heliovou komoru. Pojď, kdo jde. Už jsi někdy slyšel o heliocentrické soustavě? Ty jsi to zavřela hlava, kuda. No, jsi to říkala. Počkej, někdo jde. Jako velký tlustý uchyláček šuchající helium? Pojď z toho slimtáce, ale. Já nemám žádnou nemoc. Možná jo. Nemám. Daj se vadí médium. Protože jsem cigánka. Musíme tak švát. Co ještě? Počkej. Hej, jsi to zapomněla prostě. A co? Kolik? To nejde. Kolik vážíte? Děkuji za odpověď. Ale... Odpovídáš po uskočení. Pořád. Jsi zamotala hlava, ty vole, ale úplně. Korekt.